Další kus C5 Citroena 2008. No. Výměna stávačky pravý. Sundat tepecák. Zprate se to jenom vymačká, jako otrhne. Než se teda oddělá to madílko, ta polovina tady toho. Jo. Jemně, aby se to nerozlámalo, to vycvakáte. Pak tím jsou dva šrouby, takovýhle. Tady a tady někde. Vlastně to povolíte, odendáte, vysunete nahoru. Odpojí se světýlko tady a vyjmete. Abyste se dostal pak ke stahovačce, ta je přidělaná takhle na těch 4 šroubech, nebo více, 5, 6 vršek, spodek. Pak tady na motor je dvakrát. A jednou je tady schovaný šroubek. Já jsem to nechtěl odvrtávat na nejtech. Jo. Tak jsem to typnul a udělal jsem takhle díru, abych se dostal k tomu poslednímu šroubu. Jo. A ten povolíte. Pak to chce to ale posunout dolů, abyste se dostal vlastně na ty úchytky tady a tady. Z toho okna to povolíte, vytáhnete okno nahoru, přilepíte izolačkou o to 20. Potom to celé teda demontujete a potom vytáhnete po odpojení kabelu celý to vedení. Tady byl problém, že bylo namotaný lanko, takže to dolů nechtělo, že jsem nemohl sjet okna, abych to povolil, takže jsem tady ze zadu jsou 3 šroubky, jeden, druhý, třetí, tam se dostanete normálně torxem odsud, jo, takhle, povolí se to, vyndá celý ten motor, pak se to vlastně docelý dozvojne ten motor, takže si okna spustíte dolů a jde vlastně povolit tady na tom vedení. No, teďka bude zpětná montáž, to znamená reprák, jo, ten je přidělaný asi na 5 torxech. Tady ještě upřesním bacha na tohleto madí, na to udání kliky, jo, není tam takhle vsazený jenom, je tam vsazený a takhle posunutý, jo, pak tam drží, jo, můžete vždycky dozadu a pak to, pak ven, aby se dostal k tomu. Asi všechno, teďka, když tak se ještě vrátím. Ještě pokračování, už tam teda je prák, tam patří ta polystyrovaná výplň. Když to sundáváte, vemte prostě nůž a takhle ze zadu to prostě jako odřízněte to lepidlo. Ono to ještě pak malinko lepí, takže ono to jako jde zpátky, jde vložit celkem v pohodě. No, kde to přichytnete, tak. Já už tam dám ten tapecák, mám to přito. Pak je tady tenhle vehement, který funguje jenom na otočení. Jo, tak k tomu madlu tam ložíte, pootočíte, on si to cestu najde a dotáhnete. Takže smontováno, samozřejmě předtím jsem ještě udělal nějakou zkoušku. Jo. Když jsem tam dal tapecák, stavačka funguje, to je čus.